Tak jo, čau lidi, já vás vítám u dnešního videa. Já si jdu aktuálně naložit věci do auta a jdu vyzvednout bráchu. Ku podivu, dneska už je opravdu zůru, vyjíždíme teda o chviličku později, ale už je zůru, čeká na mě, má připravené věci. Takže já si jdu naložit věci do auta, dám prkno, dám boty a můžeme valit. Tak jo, uvidíme se za chvíli. Takže zdar lidi, pár 2, jdem na Lipno, otevřeli nám všechny sjezdovky. Ještě tam je pár věcí zavřených, ale to nám nevadí. Začalo teďka sněžit, doufáme, že bude prašan. To je prašanek svině. Doufám, že máš chránič na prdele, protože jsem otřený. Nemám. Mám tam ponožky. Můžu se pouřídit prdeláka, no? No, já Nemáš jsem to říkal potřebu, tátovi, jo, tak nemáš pana. Já ti to říkal taky, ale nemáš pana na prdele. No, co no. Dali jsme si vitamínky, proteiníček, Cesta bílá, prašanek jako svině, tady fakt chumelí jako zmrt. a doufám, že pak bude jakoby líp vidět. Nebude, to No. bude celý den. Takhle. Jo, má kydat až do pondělí takhle. Je úplně bílo. Ale dneska to bude bomba. Těšíme se a dáme vám vědět, až budeme na místě. Mějte se hezky. Furbokem! A jedeš si. Tak jo lidi, jsme tu, jsme pod svahem. Tak my si tady dáme kávičku, dáme si cigárkou, oblíkneme se, zaplatíme si skipasy a valíme na svah. Tak se chvilku vidíme na svahu, borci. Čus. Yes, prostě počasíčko jak má být. Škoda, že není takový výhled, ale jako hele, prašánek, všechno tohle, myslím si, že to bude banger. Co ty na to, brácha? Taky si myslím, že to bude banger. Byla tam docela velká fronta, takže doufám, že tady nebude až moc lidí. No, uvidíme, no, jak to dopadne. Jo, je tu fakt jako banda lidí, jak se můžete podívat jako rachot. A za náma ani nemluvím. Tak jo, borci, máme tu první jízdu a fakt to jako nejede moc. Vůbec se tomu nechce nový sníh, jak padá furt. Lepí se to strašně, vůbec to nejede. Tak uvidíme, no, jdem zkusit teď se podívat do snowparku, uvidíme, jak to tam bude. Uděláme jízdu 2 a pak vám uděláme pár záznamů, tak z toho něco máte. Tak jo, zatím čus. OK lidi, zdravím vás, co jsem já, brácha. Stříhám tady to video teď, vůbec nevím, co se stalo, ale nejde mi tady zvuk, takže uvidíte prostě, co se bude dít, já vám do toho budu něco říkat. Tady jak vidíte, tak to fakt moc nejede. Jsme zkoušeli projet takovou lesní cestičku, který si brácha všiml. Tady na mě brácha čeká. Swag, víš co, tady mi ukazuje, kudy mám jet. Chce mi předvést názornou ukázku, tak se koukejte všichni. Šup, šup. Hodil jsem mu výtlem, teď jdu na řadu já. Když jsem se trochu bál, jak jsem viděl, jak se rozsekal, tak jsem řekl, že tu si jdu prostě po prdeli. A hotovo. Tady se brácha otřepal. Všechno OK, nic se mu nestalo, všichni jsme zdraví a jde se dál. Tady se projíždí tak mezi takovýma stronkama, škoda, že mi brácha nenatáčel, protože jsem tam úplně prohulil mezi těma lidma.
koukat do kamery. Tady to máme moc rádi, protože aspoň se ukazuje trochu té lidskosti mezi tím vším mačkáním na tu lanovku, takže aspoň je to hezký. Jo. Viděl jsem, že brácha straguluje s tím, že mu nejde prkno, takže jsem šel pomoct, hezky jsem ho odrazil, víš, a jede si to k lanovce. Tak jo lidi, čau, jsme zase zpátky a u tohohle z toho videa bych se s váma chtěli tímto rozloučit a popřát vám pěkný zbytek dne. Snad vás video bavilo, líbilo se vám a snad se přijdete podívat na další. Tak jo, dávejte lajky, dávejte odběry a uvidíme se dál. Čus.